Tak samozřejmě, my jsou špatný, že jsme prohráli další domácí utkání, nebo po Plzni, tak jsme Blankou vyhráli, takže mě to mrzí. Samozřejmě ten vstup do toho zápasu nebyl takový, jak jsme si představovali, těch 20 minut, 25 byla Jablonec jasně lepší, pohyblivější, držel míč, my jsme prakticky první, druhou přihrávku měli hned zkaženou. Až po těch 25, 20 nebo 30 minutách jsme začali trošku být aktivní směrem dopředu. Bylo to, dá se říct, bez šancí, akorát tam byla jedna střela Jablonce. My jsme tam měli takový dva závary, Mašanovič jednou to netrefil nebo umistoval, šlo to vedle. Takže z tohohle pohledu ten první poločas naší strany nebyl dobrý a korunovaný byl prakticky zase 45. brankou se standardní situace. To už je, myslím, šestá branka, tři z Plzní, dá se říct, a na Spartě dvě. A teď dostaneme znovu. Připravili jsme se na to, nebyla to složitá situace, která byla rozehraná. Tam samozřejmě musíme jenom tu situaci dohrát, takže před poločasem to bylo dost tvrdý KO. Do druhého poločasu jsme chtěli být aktivní, udělali jsme jednu změnu, kdy tam šel Zerovník místo Moulise. A myslím si, že v druhém poločase zase z naší strany to bylo podstatně lepší utkání, kdy jsme si tam i dovolili směrem dopředu. Hlavně nám pomohly ty střídání, dá se říct, že u všech hráčů. Takže tam jsme se dobře dostali zpátky do hry. A prakticky z toho tlaku nebo z takového převahy jsme se dostali do penalty. Kdy jsme v 81. kopali penaltu, bohužel jsme ji neproměnili a snažili jsme se potom ještě směrem dopředu, ale už to bylo spíš takový hektický, někdy jsme v tom zakončení trošku nedůrazný nebo takový radši přihrajeme, než aby jsme vzali na sebe tu zodpovědnost a byli jsme potrestaní v 90. minutě nebo 89. po naší chybě, tam to byla návaznost chyb, Barac, Peterka a soupeř samozřejmě to potrestal na 2-0 a tím pádem bylo po zápase, takže určitý zklamání tam je. Samozřejmě budeme furt říkat, můžeme se odpíchnout od druhého poločasu, ale prostě bez pohybů a bez takový tý vůle to nejde. A jestli ta vůle bude jenom se Spartou a s Plzní, tak to je málo. Musíme proti těm klubům, který nemají takovou kvalitu jako Sparta, Slavia, Plzeň nebo neříkám, že nemají kvalitu, ale jsou někdy, s tím se dá hrát, pokud tam dáte pohyb a nasazení. Takže z tohohle pohledu ten zápas je pro nás tvrdý KO, protože jsme dostali dvě branky, dá se říct, zase ze standardní situace po naší chybě. Takže jsem zklamaný. Trenére, děkuju, můžeme přejít do Zoom. Dobrý den, pane trenére. Na začátek bych se vás zeptal, z té své bohaté trenerské kariéry jste suverénně nejvíc let strávil právě v Jablonci. Je to pro vás nějaký specifický střetnutí právě proti ním hrát? No, tak není. Samozřejmě je tam nějakých pár let, když jsem tam působil, ale teď jsem v Dukle a pro mě je teďka nejdůležitější ten tým Dukly. Samozřejmě já každý angažmá, kde jsem byl, tak jsem za něj rád, nebo neměl jsem nikde žádný problémy, že bych se tam nemohl vrátit. Ale samozřejmě v Blonci jsem byl, já nevím, 8 let, nebo skorem 9. Takže z tohohle pohledu, ale teď prostě bojuju za Duklu a jsem na straně Dukly, takže jsem chtěl vyhrát, ale už po těch letech je tam pár lidí, který znám, ale ten kádr prakticky možná 3-4 hráči, jinak se to vyměnilo. Víme, v Blonci se to mění rychle, ten kádr, ale samozřejmě jsem rád, že jsem proti Jablonci hrál. Samozřejmě jsem čekal, že to dopadne líp, bohužel, ale takový fotbal. Už jste to tak trošku nakousl. Na jednu stranu Dukla dobře brání. Ten gól Kanakimany byl vlastně první ze hry, který jste inkasovali. Na druhou stranu zatím vás sráží ty standardky. Tak já jsem to říkal. Jako v těch situacích, v těch třech zápasech mimo Bohemky, prakticky tři zápasy a dá se říct 6 gólů ze standardních situací, který prostě říkám hráčům. Standardní situace ne, že by byla neubranitelná, ale můžete se na ní připravit. Můžete vidět, hráči dostávají informace, jak zahrávají, ale je to o tom sebeobětování do té standardky jít.
my máme taky spoustu standardek, ale nedostaneme se tam, jo, po těch situacích. Takže to mě mrzí, protože dostat gola ze standardky si myslím, že je velký luxus. Nemůžete si myslet, že to nějak uhrajete. My jsme jich dostali dost. Máme tam hráče, kteří jsou hlavičkově dobří, mají vejšku, mají všechno, ale chybí taková ta dezost, ta fotbalovost, jo, jít do toho. Já jsem to někde říkal, já prostě si troufnu zříct, nejsem velký, ale mě by ty hráči tohle neudělali. A asi každý myslí, že to bylo před 40 lety, prostě já bych se k tomu postavil jinak. A to hráčům říkám, prostě nemůžete, tam musíte jít ze sebou by obětováním. Vím, že dneska je tady 1000 kamer, že nějaký faul se může odpískat, nebo že tam jde, ale musí tam být taková ta fotbalová chytrost. A v těchto těch situacích ta fotbalová chytrost naše tam není, možná, že je to zapříčiněný těma malýma zkušenostma, že nejsou ty hráči, nemají tolik ligových zkušeností, ale i přesto si myslím, že víc takový toho sebeobětování a takovýho víc té nabuzenosti prostě tam musí být. Musí. Aby jsme dostali ze čtyř kol, 6 gólů, prakticky ze standardních situacích je to moc. Je to moc a prostě musí si to hráči uvědomat. Trénujeme to, jsou na to připravení. Ne, že někdo řekne nevím, nebo to, mají určený hráče, hrajeme tuhle tu osobní obranu celou dobu, celý 3 roky, ty hráči by na to měli být zvyklí. Je to deprimující a strašný to ty hráče, protože pak postupem času ty soupeři si to řeknou, hlejte, oni tam mají standardní situace, jsou nedůrazní nebo dejdou tam. Musí se nad tím hráči zamyslet sami a trénujeme to, vědí o těch situacích, ale musí tam být ta vůle. Ve druhé poločase Zeroník asi okysličil hru. Určitě. Shodneme. Řekl si o základní sestavu. Uvidíme. Samozřejmě je to jiný typ. Možná, že na soupeřových hřištích, kde u nás bude soupeř trošku pod tlakem, budeme tak na nějaký situace, ale uvidíme. Říkám, musíme se podívat směrem dopředu, ještě budeme sondovat ten trh, protože musíme něco pro to udělat, aby jsme byli směrem dopředu víc nebezpeční, než jsme teď. Nakonec on vlastně vyrobil tu penaltu. Co jste si říkal, když si míč stavil Kuba Barac? Tak samozřejmě my jsme dva hráče, který byli určený, už vystřídali. Hora Mašanovič tam byli. Samozřejmě pak jsou tam jiní hráči, je tam Barac, ale Barac kopal v přípravě penaltu, proměnil jí. Samozřejmě věřil si na ní, je starší hráč. To, že jí nedal, samozřejmě není první ani poslední. Tady jde o to, že to bylo v situaci, kdyby jsme se dostali zpátky do zápasu na 1-1. Mohlo se to vyvíjet úplně jinak, ale zase na druhou stranu sám vím, že prostě některý v důležitějších zápasech nedají penalty, takže zase, že bych vyloženě házel vinu na Barace, určitě ne po této situaci. Prostě věřil si na ní, šel na ní, neproměnil, nebyl první ani poslední a nebude první ani poslední. Je to škoda, protože v té fázi, kdy jsme byli, si myslím, trošku aktivnější, kdyby jsme vyrovnali, tak ještě bylo 8 minut do konce. Neříkám, že bychom to otočili, ale mohlo to být ještě zajímavý. Bohužel tato situace asi rozhodla to, že to skončilo do mě. Můžeme vzadu tamhle, prosím. Trenér, dobrý den. Asi slabá útěcha, ale po zápase fanoušci Jablonce vyvolávali vaše jméno, tak to vás asi potěšilo. Tak to mě potěší, ale asi potěší to každýho. Já si myslím, že je to příjemný pro každýho. Já se za svou práci tam, kde jsem byl, nestydím. Jestli to někde nevyšlo, to už je osud, nebo to už je ve fotbale normální. Já si myslím, že jsem všude, kde jsem byl, v Jablonci jsem byl nejdýl. Chtěl vyhrávat, odvést co nejlepší práci, nikdy jsem nevynechal tréninky a samozřejmě přeju Jablonci, ať se mu daří dál, ale kdybych řekl, že je mi to jedno, lhal bych. Já si myslím, že pro každého je to potěšující, že si na vás někdo vzpomene, možná až skončím, že to bude ještě příjemnější, když si na mě někdo vzpomene. Ta polnice, to tam zněla mezi těma divákama Jablonce, tak to je tradiční, nebo to byl nějaký nový prvek mezi diváky? Jestli se zaslechl tu polnici, oni tam měli sebou trumpetu? To nevím. A. To
To jsem nezasledal. A pak druhá věc, budete další utkání je v Hradci na novém stadionu. Pro vás to tam bude premiéra. Já jsem tam ještě nebyl. Ještě. Těšíte se? Těším se. Já se těším na každý utkání, který je a který přijde. Moc už jich přede mnou není, ale myslím do budoucna, jako, ale samozřejmě. Já jsem v Hradci byl na vojně rok, takže to město mám rád, ale samozřejmě Hradec, když to vidím, jaký má stadion, jaký má zázemí, je to dobře, že ty stadiony jdou dopředu a speciálně Hradec si myslím, že má jeden z nejlepších. Takže samozřejmě se tam těším a já těším se na každý utkání. Samozřejmě už bychom chtěli, aby jsme taky budovali. Když se zeptám na to možné posílení dneska jako Březniček gol za Brno, tak líbil by se vám předu? Samozřejmě je, máme ho taky vytipovaný, uvidíme, jak to bude vyvíjet se ta situace dál. Samozřejmě budeme to sondovat, ale je to i jeden z těch hráčů, o kterým se bavíme. Ono už jich těch hráčů, který teďka potom už moc není, jo? Takže uvidíme, jak to bude vypadat. A nevím, vyhrálo Brno? Vyhrálo, jsem se správně koukal. Takže samozřejmě, určitě, jestli Řezníček dal gol, tak je to příjemný pro Brno hlavně, ale uvidíme, jak to bude vypadat dál. Jestli můžu tady ještě doplnit, když už to kolega nakoncil s Řezničkem, tak co Michal Krmenčík, protože jsem slyšel něco. Taky jsme se o něm bavili a abych řekl upřímně, přece jenom Řezníčka tady v Česku vidíte, že jo, nevím, Krmenčíka jsem neviděl od té doby, co byl v Indonésii a byl 2 roky, myslím. A teďka někde na Kypru, nevím, vůbec jsem ho nezaregistroval, ale teď jsme se dívali na to, myslím si, že tam je trenér Gula, zrovna v tom Apollonu, kde je, a teď poslední, já nevím, od dubna snad nenastoupil, takže nevím, v jakém je stavu. Je to jméno tady taky proběhlo, jo, že jsme se o něm bavili, ale abych vám řekl, jestli na to budeme cílit, teď vám to neřeknu, ale i tohleto jméno jsme probírali. Děkuji.